Slavnostní předání cen sportovcům roku 2019 se uskutečnilo v úterý 18. února v kinosále Kulturního domu v Březové na Sokolovsku. Mezi gratulanty se objevilo několik významných sportovních jmen. Jejich představování se neslo v hravém duchu, podobně jako celý večer. Je to vždycky příjemné se podívat tomu sportovci do očí a popřát mu prostě jako do další kariéry hodně štěstí a hlavně zdraví, takže to mě nedělá problémy. Kromě večerního programu se již dopoledne konala beseda pro žáky zdejší základní školy. A je tu opravdu několik talentovaných dětí. Byla to krásná beseda z hlediska dotazů, hlavně na Rudu Henla, skokana na lyžích a na pochopitelně Honzu Kůrku, olympijského vítěze a světového rekordmana. Březová mě velmi mile překvapila, zejména teda škola, nádherná škola. A hlavně teda žáci, vysoce ukáznění, pozorní, měli spoustu dotazů, takže mě na některé se vůbec nedostalo, tak to, co jsem viděl, jak se tam nejvíc hlásí, tak těm jsem aspoň potom na závěr půjčil medaily. Představil se také hráč Baníku Sokolov Bidže Manzia. Hudební vystoupení obstarala Eva Mokrá se svou violou. Scénky předcházející jednotlivým vyhlášením si připravila spolu s moderátorem večera Lukášem Solarem bezprostředně působící Alexandra Bakurová. Jako první si pro ocenění přišla skupina dětí z místní základní školy za disciplínu Odznak všestrannosti olympijských vítězů. Oceněni byli také sportovní gymnasté Natálie a Lucie Zadražilová, Natálie Vlčková, Veronika Šihovcová, Nela Souralová, Charlotte Matoušková a Marie Wagnerová. Došlo i na gesto sounáležitosti, kdy jedna z držitelek předala svou cenu rodinné příslušnici, která je pro ní vzorem píle. Dále byli oceněni za sportovní lezení Terezia Polcarová, za sportovní rybolov Ondřej Martínek a za sportovní tanec Adéla Fialová. Ceny získali také za tenis Marek Pazdera, za minivolejbal Matyáš Salaj Jakub Vrtělka a za kolektivní vícesport Matěj Le. Také bylo oceněno družstvo fotbalistů za účast v loňském McDonald's Cupu, kdy v mladších žácích zvítězili v krajském kole. V kategorii zápasníků byli oceněni Lukáš Eckert, Michal Kastl mladší, Michal Kastl starší a Adam Nikodem. Za řadu úspěchů byli po zásluze oceněni také mladí hasiči v kategorii žáků a dorostenců za nejrůznější disciplíny hasičského sportu. Ve florbale uspěli Tomáš Brandl a Martin Královec. Za výkony v benchpressu si pro ceny přišli Karel Kopal, Jiří Šlonc a Petr Smitka. Společně pak na pódiu převzali ocenění za cyklistiku Petr Basetlík, Nana Kopecká, Daniel Janka, Pavel Kodl a Jiří Svoboda. Za trial pak Richard Kůta. Potom si došli pro ocenění za kopanou Jiří Průcha, Jan Budaj, Matěj Machálek, Petr Brláš, Jakub Vrtělka, Gustav Bystrý, David Macháček, Jiří Onezork, Ladislav Pikert, Ondřej Drexler, Daniel Holovejčuk, Jan Malý, Otakar Šimůnek, Petr Imer, Jakub Hora, Marek Tyšl, Pavel Boukal, Bronislav Strnad, Jiří Šaloun, Pavel Neumana a David Kurza. Za malou kopanou pak Jiří Zadražil. Ve střelbě z praku získal ocenění několikanásobný mistr republiky Ladislav Truhlář. Na pódiu jej poté vystřídali karatisté Matěj Hřib, Matyáš Havlíček, Tereza Hadáčová, Karel Benda, Lukáš Hofman, Filip Hora, Radek Tyrala, Daniel Krhut a Vladimír Vrabec. Poslední dva jmenované pak doplnili ještě Adam Nikodem a převzali zvláštní ocenění od radního kraje Josefa Váni. Poté následovalo společné focení. Vydařený večer se letos konal poprvé v kinosále. No, ono vlastně mnoha leta tradice byla taková, že vlastně toto organizoval osobně starosta města, který stojí před vámi celou řadou let. No nevím, no, 6. volební období, tak to spočítejte. A v podstatě potom jsme si řekli, že ten sport v podstatě už tu nabývá i na výkonnosti, na různých spolcích, tak jsme si řekli, že to uděláme trošičku slavnostnější, no a poprosili jsme základní školu, aby nám s tím pomohla. Je to moje jediná příležitost, abych poděkoval samozřejmě šéfům z naší základní školy, pracovníkům z Kulturního domu. Na poprvé chvála, mám z toho radost. Pro pozvané sportovce a jejich doprovod byl připraven po skončení vyhlašování pestrý a chutný raut.